Epic Games přidali po mega dlouhý době do Fortnite item shopu Blaze aka Fake Renegade Riderku. No a vy, pokud jste splnili reboot rally questy v minulé chapter, o kterých jsem taky dělal video, tak jste získali tady ten pickaxe a tady ten glider, no a celý tady ten bundle s tou Blaze si můžete koupit za 200 V-Bucksů. Trošku mě to štve, protože já jsem si koupil klasicky za plnou cenu a ještě ji přidali po dlouhý době a spousta lidí může mít jenom za 200 V-Bucksů, ale pokud to nevíte, tak si určitě vyzvedněte, už dlouho nebyl žádný takhle mega zlevněný skin. No a pokud byste mě chtěli podpořit, tak nezapomeňte zkontrolovat support the creator Varmy LP takhle v shopu, kliknout na se předtím, než to koupíte, moc tím podpoříte, užijte si skin za 200 V-Bucksů, pokud jste splnili ty challenge. No a bohužel my, kteří jsme si koupili před 2 lety, tak RIP V-Bucks, no.